První přednášku prosloví pan Tomáš Cihlář, pan doktor Cihlář, který působí jako viceprezident firmy Gilead, což je jedna z nejvýznamnějších farmaceutických firm, která je spojena zejména s virostatiky vyráběnými na Ústavu organické chemie nebo připravovanými na Ústavu organické chemie a biochemie. Pan doktor Cihlář vystudoval Vysokou školu chemicko-technologickou a posléze svůj doktorát získal ve spolupráci s profesorem Antonínem Holím, který je právě o ním otcem řady virostatik, z níž některé se dostaly až na trh. Pan doktor Cihlář posléze začal pracovat pro firmu Gilead a postupně se stal až viceprezidentem její virologické sekce, kde nyní vede tým několika stovek vědců, kteří se tady tomuto oboru a této oblasti věnuje. Ještě předtím, než začneme, tak bych upozornil, že je třeba dodržovat čas, k čemuž jsem si tady pořídil školní hodiny. Školní hodiny jsou kódovány, čili místo čísel tam jsou tedy prvky, čili kdyby to nebylo celkem zřejmé, já taktním způsobem, když se bude blížit konec, dám najevo, že se blíží konec. Když by náhodou nebylo jasné, co tam je, tak jsem si ještě přinesl periodickou tabulku, která je schopna tenhle ten kód dát zpátky do běžných čísel. V biochemii už se s protonovými čísly tolik nepracuje, takže pro jistotu jsem si přinesl tuhletu část. Takže já teď předám slovo panu doktoru Cihlářovi. Dobrý den, děkuji moc krát za hezké představení a hlavně bych chtěl poděkovat všem, kteří mě pozvali dneska. Beru to jako velkou čest. Bylo to velmi příjemné překvapení, když jsem byl vybrán mezi tolika absolventy Vysoké školy chemicko-technologické. Já bych jenom doplnil, že jsem tady studoval v letech 1985 až 89 na Fakultě potravinářské a biochemické technologie v oboru kvasné chemie a bioinženýrství. Když jsem se té klasické kvasné chemii v podstatě nikdy nevěnoval, tak si myslím, že výuka chemie a biochemie mě vlastně připravila velice dobře do mých dalších let pro moji práci, kterou dělám teďko. A rád vzpomínám na řadu přednášek a řadu učitelů, mezi ostatními profesora Krechla na organickou chemii, profesora Vodrážku na biochemii, profesora Koutka na inorganickou chemii, což možná ne až tak moc dobře, protože to byl první semestr laboratoří inorganické chemie, to si pamatuju, ve středu od 8 do 5 a to byl nejtěžší den za celou dobu mých studií tady. A já si ještě bych rád podotknul na začátek, to je jako podle mě asi nejdůležitější poznámka. A moje poslední česká přednáška byla v roce 1994, když jsem obhajoval svou aspiranturu. Takže možná to je trochu pomalejší v češtině a když tady v těch prvních řadách uvidím, že lidi usínají, tak možná přeskočím do angličtiny. A tohle je taky můj jediný slide, který jsem udělal v češtině, protože řada mých kolegů mě půjčila jejich slidy a to bylo velice těžké to nějak přepracovat do češtiny, ale budu se snažit to celé přednášet v češtině. A řekl jsem si, že bych začal historii Gileadu. A není tak starý jako VŠHT, letos oslavuje 30 let od založení, byl založen v roce 1987, začal s 5 zaměstnanci v Kalifornii, v blízkosti San Franciska, lidí a peněz bylo málo, takže tady vidíte na tom prvním snímku nahoře, ten člověk v bílé košili a v kravatě je ředitel a zakladatel Gileadu Michael Riordan, který musel také manuálně pracovat už od začátku. A během 30 let se Gilead rozrostl na více než 9000 zaměstnanců. Máme zastoupení ve 35 zemích světa a zatím se nám podařilo získat a vyvinout lékové produkty celkem ve 27 různých variacích. 10 z nich je na léčbu HIV, a další na další chronické virové onemocnění jako hepatitida C a hepatitida B. A myslím, že je důležité podotknout, že vlastně historie Gileadu je do jisté míry historií chemie. A ředitel
John Martin, který se stal ředitelem v roce 1996, je původem chemik. Není to ani právník, ani investor, což je běžné vlastně v biotechnologických kruzích ve Spojených státech. A všechny látky, které vlastně, na které jsme získali povolení k prodeji, jsou malé syntetické molekuly, které byly optimalizovány medicinální chemií. Historie Gileadu je také historií spolupráce s českými vědci. V roce 1991 Gilead získal licenci na nukleotidová analoga od Ústavu organické chemie a biochemie, které se vyvinuly na základě práce profesora Holého. A od roku 2006 se spolupráce velmi rozšířila s Ústavem organické chemie a formalizovala. Bylo založeno výzkumné centrum Ústavu organické chemie a biochemie a Gileadu. A třetí poznámka, kterou bych chtěl říct o historii Gileadu, je to hlavně historie boje proti HIV. 10 látek, které Gilead vyvinul a jsou dnes povoleny k prodeji, to je nejvyšší číslo mezi všemi farmaceutickými firmami. A já bych začal vlastně tou ranou historií HIV. Poprvé nemoc HIV nebo AIDS byla rozeznána v roce 1981, kdy vlastně byla identifikována skupina lidí, homosexuálů převážně, kteří měli závažnou imunodeficienci, což se projevovalo hlavně pneumonií a různými formami rakoviny. V roce 1983 byl poprvé identifikován virus HIV Lukem Montagnierem z Pasteurova institutu v Paříži. V roce 1984 vznikl vlastně průlomový objev Roberta Galla, který rozeznal, že HIV se dá pěstovat v káňových kulturách v aktivovaných té buňkách. A to bylo zásadní proto, aby se vyvinuly postupy a modely na to, aby se dali skrýnovat látky a identifikovat potenciální léčiva na infekci HIV. Druhá polovina 80. let a první polovina 90. let byla vyznamení velice výrazného aktivismu ze strany HIV pacientů a jejich rodin, protože ta situace byla velice bezvýchodná. Mnoho lidí umíralo bez toho, aniž by měli vůbec nějakou naději na to mít nějakou léčbu nebo se dokonce vyléčit. První látka, která byla povolená na léčbu HIV, je látka AZT nebo zidovudín, je to vlastně analog tymidínu, který byl objeven nebo který byl vyvinut Samem Broderem z National Cancer Institute. Byla to naděje zpočátku, která netrvala příliš dlouho, protože jak vidíte na tom grafu, ta červená křivka je potlačení replikace viru HIV v plazmě pacientů na logaritmickém měřítku. Vlastně po podání látky AZT je zhruba asi desetinásobný pokles titru viru v krvi, ale po několika měsících se virus vrátí zpátky téměř ve všech pacientech, protože HIV vyvine rychle rezistenci. Pokud se zkombinuje AZT ještě s nějakou další látkou, tak je to něco lepší, ale stejně to nevede k absolutní léčbě a ke stabilizaci pacientů. A vlastně k průlomu došlo až na konci roku 96-97, kdy byly uvedeny na trh HIV proteázové inhibitory a umožnili trojkombinaci léčby HIV, a ta zelená čára napravo vlastně reprezentuje terapeutický efekt v HIV pacientech, kdy dojde k zásadní supresi replikace viru bez velké rezistence. Řada pacientů se stavila velice cynicky k počáteční léčbě AZT. Jak vidíte, tam řada z nich nosila takové odznaky, kdy si řekli, že jsou rádi, že vlastně přežili léčbu AZT. Protože ta látka původně byla vyvinutá na léčbu rakovinu, takže měla zásadní toxické účinky, ale v té době nebylo nic jiného k dispozici. Léčba HIV má za sebou také 3 dekády historie. Těch prvních 15 let po objevení AZT je vlastně ve znamení jednotlivých léků, jednotlivých terapií,
proteázové inhibitory jako sakvinavir, ritonavir nebo indinavir přinesly zásadní změnu ve frekvenci úmrtí na AIDS. A jak vidíte, ta křivka, která začne klesat v roce 1996, to je vlastně koincidence s objevením HIV proteázových inhibitorů. A lidem došlo vlastně jedno zásadní objevení, že HIV lze potlačit jedině kombinací alespoň tří různých virostatik. Ta druhá část od roku 2000 do roku 2000 vlastně do dnešní doby je mnohem více ve znamení kombinačních terapií a v této chvíli se Gilead vlastně dostává do hry a zavedením látky tenofovir DF v roce 2001 a od té doby se nám podařilo na trh dostat až myslím, že 10 nebo 11 dalších preparátů, které z větší části jsou vlastně kombinací různých virostatik v jedné tabletě. A tohle je taková jednoduchá mapa vlastně replikace viru HIV. Virus musí do buňky vstoupit pomocí interakce povrchových antigenů s receptory na T buňce. Uvolní se genetický materiál do cytoplazmy, který pak pomocí reverzní transkriptázy, kdy se virová RNA přepisuje do DNA, a dvouřetězcová DNA se potom stabilně integruje do genomu a dojde k expresi virových genů a assembly virové částice a k maturaci viru. A celkem je dnes na trhu 29 různých látek v 5 třídách podle toho, v jaké části toho replikačního cyklu vlastně interferují s virem HIV. Dvě látky jsou, které blokují vlastně ten proces vstupu viru do infikovaných buněk. Řada látek je zaměřená na inhibici reverzní transkriptázy, což je klíčový enzym HIV replikaci. NRTI jsou nukleotidové reverzní transkriptázové inhibitory, kde existuje 9 různých preparátů. Druhý mechanismus, jak inhibovat reverzní transkriptázu, jsou takzvané nonukleosidové reverzní transkriptázové inhibitory, které jsou vlastně alosterické inhibitory reverzní transkriptázy a zabraňují dynamické změně struktury enzymu, která je nutná pro replikaci virové RNA. Poměrně nejnovější třída inhibitorů jsou integrázové inhibitory, které zabraňují stabilní integraci. HIV kóduje enzym integrázu, který katalyzuje tento proces. A poslední třídou jsou HIV proteázové inhibitory, které zabraňují maturaci vlastně viru a tvorbě infekčních částic. A látka, kterou bych chtěl hlavně zdůraznit v této souvislosti, je tenofovir. Patří do třídy nukleotidových a nukleosidových reverzních transkriptázových inhibitorů. A řada z vás asi zná celý příběh pana doktora Holého a jeho spolupráce s Erikem de Klerkem, kdo je virolog z Regova institutu v Belgii. V roce 1986 tito dva vědci publikovali zásadní práci v časopise Nature, která popsala vlastně objevení nové skupiny protivirových látek, takzvaných acyklických nukleosidových fosfonátů. A ta prototypová látka se jmenuje HPMPA. A je to vlastně analog deoxyadenosin monofosfátu. A ten zásadní rozdíl je v tom, že nemá cyklický ribozový cukr, ale má jenom acyklickou vlastně skupinu, která mimikuje ten ribozový cukr. A druhou zásadní věcí je, že fosfonátová skupina je kovalentně připojená a pevnou vazbou, stabilní vazbou, takže nedochází k defosforilaci jako u normálních nukleotidů. Odtud látka PMPA, vlastně, která je napravo tam, což je samostatný tenofovir, a jak už jsem na začátku podotkl, Gilead získal licenci na celou skupinu těchto nukleosidových fosfonátů v roce 1991. A to, co odlišuje tenofovir od ostatních nukleosidových a nukleotidových inhibitorů reverzní transkriptázy, je fakt, že vlastně má už tu první fosfátovou skupinu stabilně připojenou, takže potřebuje jenom dva kroky k tomu, aby se aktivoval na analog nukleosid trifosfátu,
který se pak inkorporuje do virové DNA během reverzní transkripce. Ve spodní polovině tohoto slajdu je na rozdíl od toho metabolická cesta AZT. AZT potřebuje 3 kroky k tomu, aby se aktivoval na trifosfát, a ten mechanismus účinkuje naprosto stejný. To, že tenofovir má pevně připojenou fosfonátovou skupinu, je výhoda, ale zároveň nevýhoda. Výhoda v tom, že ten analog trifosfátu je velice stabilní, má dlouhý poločas v buňkách. A nevýhoda je, že tím, že je to negativně nabitá skupina, tak nedochází k velice efektivní penetraci do buněk. Takže ta aktivita vlastně v tkáňových kulturách tenofoviru ve srovnání s AZT je poměrně nízká. A v této chvíli vstoupil do hry Gilead, kdy vlastně začal vyvíjet profarmaka nebo prodrugs tenofoviru. A ta idea je poměrně jednoduchá, vlastně chemicky maskovat negativní skupiny na tom fosfonátu v té první generaci vlastně profarmak, tenofovir disoproxir nebo TDF, vlastně diester. A jak vidíte v té tabulce nahoře, tak to zamaskování fosfonátové skupiny vlastně semistabilními substitucemi produkuje látku, která je mnohem více permeabilní do buněk, a to se vlastně projevuje mnohem vyšší antivirovou aktivitou v různých typech buněk. V roce 2001 byl tenofovir DF ve Spojených státech povolen pro léčbu HIV jako komerční produkt Viread a o 7 let později také pro léčbu HBV. A druhá generace profarmak je reprezentována látkou G7340 neboli tenofovir alafenamide. Rozdíl od vlastně toho diesteru je v tom, že to je směsný ester a amidát, a což vlastně té látce propůjčuje vysokou stabilitu v plazmě nebo v krvi pacientů, ale na druhou stranu to umožňuje specifickou aktivaci tohoto profarmaka v té buňkách. A výsledkem toho je, že farmakokinetika látky TAF je zcela jiná než látky TDF, kde ten diester je nestabilní a velice rychle se rozkládá po podání látky pacientům. Ten rozdíl je markantní v tom, že vidíte tady na tom grafu na levé straně, když podáte pacientům 300 mg látky TDF, tak je tam jistá hladina toho aktivního metabolitu v té buňkách, a mnohem nižší koncentrace anebo mnohem nižší dávka vlastně látky TAF. Výsledkem toho je mnohem vyšší koncentrace tenofovir difosfátu, a což se projevuje potom mnohem lepší klinickou aktivitou, což je zachyceno na pravé straně, kde ten pokles titru viru v krvi pacientů po několika denní monoterapii je zásadně lepší u látky TAF než TDF. Nakonec 12x nižší dávka vlastně má mnohem vyšší účinek v pacientech, a to se dá aplikovat jak na HIV, tak na hepatitidu B. A látka TAF byla nedávno povolena na tyto dvě indikace. Jak TDF, tak TAF vlastně je zásadní komponentou mnoha kombinací, které se vlastně zkombinovaly do jedné tablety, kdy 3 látky vlastně umožňují denní léčbu pacientů s jednou dávkou denně. A tady vidíte, že ty první preparáty obsahovaly látku TDF, a ty novější preparáty, které jsou na spodku toho snímku, už obsahují látku TAF. A je to vždy v kombinaci vlastně s druhým nukleosidem a potom ještě s látkou z té třetí třídy, kdy to jsou buď nonukleosidové nebo integrázové inhibitory HIV. Tyhle ty jednodenní orální tablety vlastně jsou zásadní změnou pro léčbu HIV pacientů. Když porovnáte situaci na začátku té trojkombinace v roce 1996, kdy pacienti museli brát až 20 tablet za den, ta léčba je mnohem jednodušší.
mnohem více pacientů lehce se na léčbě udrží a to má za následek to, že se dožívají mnohem vyššího věku a je to pro ně i mnohem pohodlnější. My dále pokračujeme ve vývoji ještě dalších a lepších a více aktivních kombinací. Tohle je naše poslední vlastně látka nebo poslední kombinace, která obsahuje integrázový inhibitor Bictegravir, což je nová generace HIV inhibitorů a v kombinaci s emtricitabínem, což je L-nukleosidit, také inhibitor HIV reverzní transkriptázy a látkou TAF. A ty vlastně, když dáte dohromady celkem ty tři aktivní sloučeniny, tak je to méně než 300 mg, což je vlastně nejmenší tableta, která bude k dispozici pro HIV pacienty. Očekáváme povolení látky někdy na začátku příštího roku a na pravé straně toho grafu je vlastně klinická účinnost, kde je vidět, že až 97% pacientů během jednoho roku léčby vlastně dostane se na hladinu viru nedetekovatelného v jejich plazmě, což je vlastně nejvyšší účinek, který se zatím zaznamenal v souvislosti s jakoukoliv léčbou HIV. Tohle je současná bilance HIV infekce. Odhad je, že v roce 2016 téměř 37 milionů lidí žije s infekcí HIV, alespoň 2/3 z nich jsou v Africe a ty ostatní kontinenty jsou tam také zastoupeny. 2/3 z nich má dnes přístup k léčbě, což si myslím, že je veliký pokrok ve srovnání s ještě situací ještě před několika lety. To, co je velice zajímavé, že více než polovina z nich používá preparáty, které jsou na základě tenofoviru a ten, vlastně ten vliv preparátů s obsahem tenofoviru se zvyšoval od počátku vlastně roku 2006, kdy byla ta první léčba trojkombinace povolena a až do dnešní doby. A myslím, že to dále bude stoupat. A další možností, jak používat tyhle ty virostatika, je pro chemickou profilaxi nebo takzvanou pre-exposure prophylaxis. Tenhle graf ukazuje výsledek klinických zkoušek nebo klinické studie, která byla uvedena v Ugandě a v Keni, kdy vlastně heterosexuální páry, kdy jeden partner je HIV pozitivní, druhý partner je HIV negativní, ten HIV negativní partner, i když je zdravý a nemá žádnou infekci, tak může vlastně brát tyhle léky, protože nemají dlouhodobě žádné vedlejší účinky. A tam vidíte, že ta frekvence nebo ta frekvence získání HIV infekce je mnohem nižší během zhruba asi 9 měsíců léčby. Takže v roce 2012 preparát Truvada, který je kombinací látky TDF a FTC, byla povolena pro chemickou profilaxi. Chemická profilaxe je velice populární ve Spojených státech, v Evropě trochu méně. Hlavním důvodem je to, že některé zdravotnické systémy zatím se nedostaly k rozhodnutí, zda budou proplácet vlastně profilaxi pro zdravé lidi, kteří nemají infekci HIV. Otázka teď je pro nás vlastně kam dál, protože ta trojkombinace léku HIV je velice účinná, velice dobře tolerovaná. Pacienti můžou zůstat na té léčbě vlastně jak dlouho chtějí. Problém je v tom, že HIV infekce je nevyléčitelná, protože HIV se stabilně integruje do specifické subpopulace té buněk, které mají vysoce dlouhou životnost, protože to jsou vlastně paměťové buňky imunitního systému. Takže my se zabýváme teď otázkou, jak dál by se vlastně dala zlepšit nebo modifikovat léčba HIV. Jsou tam dva směry, na které se snažíme soustředit. Jednak je to otázka, jestli by se ta léčba dala ještě více zjednodušit ve srovnání s denní terapií. A vlastně ta zásadní cíl by potom potenciálně mělo být vyléčení
úplné vyléčení infekce HIV. Pokud přemýšlíme nad tím, jak vlastně udělat látky, které by se daly podávat méně nebo na méně často než za jeden den, tak je potřeba vlastně se snažit najít nějaké nové targety, které by byly mnohem více citlivé na inhibitory než ty existující, protože vlastně ty dávky těch současných virostatik se nedají podávat jednou za týden nebo jednou za měsíc, ty se musí brát každý den. Jedním z targetů, na který jsme vlastně upřeli pozornost, je HIV kapsida, což je vlastně struktura, která má kuželovitý tvar uvnitř virové částice HIV a je vytvořena z monomerních kapsidových proteinů, takzvaných P24, které jsou uvolněny vlastně z polyproteinu GAG HIV proteázou a způsobem polymerace vlastně vytváří takové pouzdro, které chrání HIV genom a zároveň také enzymy, které jsou důležité pro infekci nových buněk. A tohle byl nejdelší projekt v historii Gileadu. Celkem nám trvalo 10 let od roku 2006, kdy jsme začali vlastně se screeningem kapsidových inhibitorů. A měli jsme high throughput screening a našli jsme první generaci inhibitorů, která nikam nevedla. A teprve v roce 2010 vlastně druhá generace látek, která měla nějakou specifickou antivirovou aktivitu v nízko mikromolárních koncentracích, nás vlastně navedla na ten nový zásadní směr, ale dalo to ještě velkou práci, více než 3000 látek, které musely být nasyntetizovány po jedné našimi chemiky v Gileadu. Potom vlastně nás to přivedlo na ten zásadní průlom, kdy jsme identifikovali strukturu, která je na té pravé straně, GSCA1, která má pikomolární aktivitu proti HIV replikaci v tkáňových kulturách. Ta aktivita je mnohem vyšší než u jakýchkoliv jiných tříd HIV inhibitorů, ať už to jsou nukleosidové, nenukleosidové inhibitory, integrázové inhibitory, proteázové inhibitory. Ta aktivita je 10x až 50x lepší v mnoha typech buněk, v kterých se HIV replikuje. Další věcí, která je výhodou, je, že vlastně, když je to nový target, tak tahle látka je účinná na všechny rezistentní mutanty HIV, které nemají, neodpovídají nebo nemají tu účinnost na inhibici těmi ostatními látkami. A ten mechanismus účinku je poměrně jednoduchý, jak vidíte tady elektronové mikroskop vlastně HIV virové částice a když se ta částice formuje v přítomnosti látky, tak ta kapsida se vůbec nesformuje a je tam zcela jiný vlastně nefunkční polymer vlastně těch kapsidových monomerů. Ten kuželovitý tvar tady, jak jsem už ukázal, je vlastně je vytvořen z hexamerů toho proteinu P24. A já tady mám takovou drobnou animaci, kterou se snažím tady teď pustit, která by nám měla ukázat, jak ta látka vlastně pracuje. Ta látka se váže na rozhraní vlastně těch hexamerů do vazebného místa, které zvyšuje afinitu těch hexamerů a vlastně vytváří, zrychluje polymeraci té kapsidy. Ta látka je vysoce optimalizovaná, aby se hodila do toho vazebného místa. Jak vidíte, tak má charakteristický tvar, má 4 různá ramena, aby tam zapadla přesně do toho vazebného místa a odtud se vlastně odvozuje ta její vysoká aktivita. Jedna z věcí, kterou jsme zjistili, je, že tahle vysoká aktivita vlastně nám umožňuje to, že pokud podáme tu látku, tohle jsou zvířecí modely, to je experiment na psech, kdy vlastně jedna subkutální nebo podkožní injekce umožňuje hladinu nebo hladina látky vlastně vydrží až po několik měsíců, která je vlastně nad tou aktivní koncentrací
inhibitoru, který je potřeba k inhibici HIV. A ta dávka, kterou my kterou se snažíme vyvinout vlastně pro léčbu HIV, je 100 mg za měsíc, což by potom umožnilo vlastně buď injekční aplikaci nebo aplikaci pomocí podkožních implantátů. A když se podíváte, že jedna injekce během 3 měsíců vlastně může nahradit 90 tablet nebo podkožní implantát ve velikosti vlastně ani ne 10 koruny, který se dá lehce implantovat pod kůži, může vydržet až 30 dní. Tak to si myslím, že je možnost, jak dále ubírat vlastně se v léčbě HIV infekce. Velkou otázkou, kterou se teď zabýváme, je, jestli se HIV dá v podstatě vyléčit. Ta bilance je žalostná, zatím existuje jeden pacient, který se zbavil infekce HIV, což bylo velice komplikovaným způsobem, kdy ten pacient byl diagnostikován na akutní leukémii a vlastně prodělal 2 transplantace kmenových buněk od donora, který měl genetickou vlastně mutaci v genu CCR5, což je koreceptor HIV, a vlastně ty kmenové buňky potom se stávají rezistentní k infekci HIV. A od té doby ten pacient je HIV negativní, ale tohle je příliš riskantní metoda na to, aby se dala uplatnit široce na řadu HIV pacientů. Takže ten důvod vlastně, proč HIV je nevyléčitelný, je, že velice rychle po primární HIV infekci se formuje takzvaný latentní rezervoár viru, což je malý počet buněk, které přežijí HIV infekci, nejsou zabity tím virem a zůstávají v organismu po mnoha let. A vlastně pokud pacient začne brát ten kombinovaný retrovirový protivirovou léčbu, tak hladina viru v krvi klesne, ale jakmile dojde k zastavení té léčby, tak v podstatě všichni pacienti ten titr viru se vrátí zpátky. Takže otázka je vlastně, jak bychom my mohli targetovat tento latentní rezervoár. Snažíme se zaměřit na kombinovanou léčbu. Ten latentní rezervoár se musí aktivovat, vlastně ta replikace viru nebo exprese těch antigenů, aby vlastně imunitní systém toho pacienta mohl rozeznávat ten latentní rezervoár. A pomocí imunoterapie by se dalo nasměrovat vlastně řada těch imunoefektorových buněk k tomu, aby mohli eliminovat ten latentní rezervoár. Vzhledem k tomu, že se ten virus musí aktivovat, tak všechno musí probíhat vlastně na pozadí té protivirové terapie, aby se ty neinfikované buňky ochránily proti další infekci. Jeden z typů látek, na kterých pracujeme, jsou takzvané TLR7 agonisty. To jsou také malé molekuly, což jsou vlastně aktivátory receptorů vrozené imunity. Ten TLR7 receptor je přítomný v dendritických buňkách a v B buňkách, spouští signální dráhu, která potom vede k produkci interferonu a různých aktivačních cytokinů, což vede vlastně k aktivaci T buněk a potenciálně k aktivaci toho latentního viru a zároveň k aktivaci těch imunitních buněk, které mohou eliminovat ten latentní rezervoár. Tohle je zásadní vlastně výsledek na opičím modelu HIV, je to takzvaný SIV nebo Simian Immune Deficiency Virus, kdy vlastně opice jsou infikovány tímto virem, můžou být léčeny protivirovou terapií, ten virus se dá potlačit, ale po podání látky vlastně TLR7 agonistu vidíte, že tam je vlastně aktivace toho viru, která se projevuje tou periodickým objevením virové RNA v plazmě těch zvířat. Pokud vlastně provedeme tuto léčbu, tak na konci, když se ta HIV terapie zastaví, tak většina těch opic, podobně jako u pacientů, ten titr toho viru se vrátí. A my jsme byli velice překvapeni, že vlastně u 2 těch zvířat
se titr viru nevrátil a jsme se snažili charakterizovat celý ten rezervoár a zjistilo se, že tyto dvě opice vlastně byly vyléčeny z toho viru SIV. Takže to je taková cesta, kterou se teď snažíme převést do pacientů a snažíme se to nějakým způsobem také testovat v klinických zkouškách. A vlastně ten konečný plán, co by se dalo vyzkoušet na to, aby se docílilo vlastně vyléčení infekce HIV, tohle je ten původní obrázek, který jsem vám ukázal. Pokud před ukončením té protivirové terapie by se podal TLR7 agonist v kombinaci s imunitní léčbou, tak může dojít vlastně k aktivaci toho viru a k eliminaci toho latentního rezervuáru a pokud se zastaví ta protivirová léčba, tak otázkou je, jestli dojde k nějaké remisi nebo dokonce k vyléčení. Takže to jsou klinické zkoušky, které probíhají v této fázi. Takže tohle je můj poslední obrázek. Já bych rád poděkoval řadě mých kolegů z Gileadu a některým externím spolupracovníkům. Je to velký tým ve virologii, takže jsem nemohl jmenovat každého. Ale zároveň bych rád také poděkoval řadě lidí, kteří mě umožnili vlastně moje působení v Gileadu, ať už to byl profesor Antonín Holý, Rick de Klerk nebo John Martin. A rád bych tu také zmínil alespoň dva zástupce z VŠHT. Profesor Jan Páca byl mým kroužkovým učitelem, profesor Vladimír Jirku byl mým školitelem na mojí disertaci. Ivan Rosenberg a Ivan Votruba z UOHB na mě vlastně dohlíželi během mé vědecké puberty, když jsem byl aspirant. A Zdeněk Havlas, bývalý ředitel Ústavu organické chemie, a Zdeněk Hostomský, současný ředitel, se kterými úzce spolupracujeme na výzkumném centru UOHB a Create Sciences. Děkuji vám za pozornost a rád zodpovím otázky.